se tábor hospodaří 27 jednotných zemědělských družstev. S většími či menšími úspěchy, ale především bez přidružených výrob, které byly dlouhá léta tvrdě zakazovány. Budislavští začali nedávno s výrobou plošných spojů. Já jsem se nastoupil asi tak před těma třemi lety. Ekonom družstva, inženýr Vladimír Kabeš. Ekonomický situace věděl, nebo jsem si vyčet, že v podstatě při stávající ekonomické teda situace a stávajících ziscích, které produkujeme ze zemědělské výroby, jsme schopni zajistit tak nějak prostou reprodukci našeho podniku. Není možné v této situaci zajistit nějaký další rozvoj či rekonstrukce objektů, které opravdu už po těch 35-30 letech rozdobují. Nutno podotknout, že JZD Budislav slučuje několik vesnic z blízkého okolí. Když si vezmeme, že rekonstrukce jednoho objektu té živočišné výroby, konkrétně tedy kravína, by přišla na takových 8 až 10 milionů korun, jsme teda nuceni, nebo musíme se zabývat touto otázkou finanční, abychom tyhle ty objekty živočišné výroby mohli rekonstruovat. Pouhý 1 milion korun je roční zisk JZD, obhospodařujícího na 1300 hektarů zemědělské půdy. Družstevníci si nemohou dovolit zhola nic. Po velkých nesnázích si zřídili linku na výrobu plošných spojů. Jako technický unikát vznikal stroj po stroji. Vedoucí přidružené výroby Rudolf Pícha. Tohle zařízení čistí z nárubo desky, kubexitové desky. To vyrobení jednoduché nebylo, po větších útrapách se to teda konečně podařilo. Desku teda očistíme, použijeme neutrální odmašťovací desku, odmastíme. Desku opákneme ve vodě a pomocí vysavače usušíme do sucha. Z černé budoucnosti družstva vystoupilo nadšení. Schánělo se a schánělo. Účel světil prostředky. Zařízení vznikala v různých koutech republiky. Pod rukama lidí se rodila vědecko-technická revoluce. U nás nedostatkové desky s plošnými spoji byly nakonec na světě. V Japonsku tam je plná automatizace na tyhle výrobky. My to děláme podle našich sil a možností, ale výrobky jsou funkční, tak je to bez problémů. Duchovním otcem celého projektu je inženýr Aleš Málek, pracovník Strojimportu v Praze. Vedlejší zaměstnání člen JZD Budislav. Tak po škole člověk přichází zase spoustu ideálů a ono to je nakonec asi všechno jináč. Je to hříbek na přihřívání v odchovně sela, který jsme teda použili na sušící box, který nám dotovil náš kovář. Pracovali jsme třeba na digitálním přenosu informace a další plno menších nápadů. Na drobnosti na to jsem přišel sám, protože to je nejjednodušší. Jak teda můžeme získat v sušícím boxu teplo. O několik vesnic odtud se už dříve o to pokusili. Nešlo to. Tak to vlastně Málek nabídl Budislavákům. Proč to ale v Mlýnech odmítli? Jako nepochopili tam jednu zásadní věc, že když chtějí dělat něco nového, že to musí taky na to použít nové cesty. A pokud teda se to bude po staru, no tak to bude furt stejně. Řekneme pracovat po staru nebo po novu, ale lidem byla dlouhá léta iniciativa téměř zakazována. Jejich představy se tak omezily na kolonky výkazů a křivky diagramů. On asi si to představil tím způsobem, že za 3 měsíce přijdou a přestřihnou pásku. A že výroba oběží. Ale už asi nějak nepředpokládali, že proto musí udělat taky něco oni, že jako jeden člověk prakticky bez prostředků, že těžko může zavíst sám výrobu celou. No, navštívili jsme několik přidružených výrob, kde se zabývají výrobou plošných spojů. Tam měli podobná zařízení, takže jsme prostě při pohledu na ně teda jsme si vymysleli podobná, obdobná teda, který jsme viděli. V zahraničí jsme kvůli tomu nebyli. To je všecko Made in Czechoslovakia. Linku Made in Italy najdeme několik kilometrů od Budislavy. Představenstvo choustníků ideálně spojilo brambory, kterým se tady v kraji daří, s vyspělou technikou. I přesto, nebo právě proto, že linka vznikla hluboko v dobách, kdy přidružená výroba byla přísně zakázaná. Jak si to zde družstevníci vysvětlují? Člen JZD Budislav Jaroslav Vojta. Protože měli někde nahoře asi dobrýho strýčka, no? Ne každý má strýčka či vlivného známého. Ti, co nemají, se musí o sebe postarat tak, jak to sami nejlépe umějí.
Další pracoviště naší linky je pracoviště letání, kde teda vložíme desky do letacích košů. A vyleptáme je v 50% roztoku chloridu železitýho. Ta leptání trvá zhruba tak 10 až 15 minut. Zemědělská výroba by si měla na sebe vydělat sama, že bychom měli mít pšenici tak placenou, jako je přeplacená přidružená výroba, protože přidružená výroba si myslím, že když by to vyráběl někdo někde ve velkým, my děláme tištěný spoje, a když by je vyráběla nějaká továrna, která by tam měla 100 lidů, takže to bude lacinější, ne, než my to jako děláme na koleně. Vysavač je nejdostupnější zařízení, který můžeme použít, protože jsme v bytové zástavbě a nemůžeme použít kompresora a stlačený vzduch. Ve vyhřívacím zařízení používáme opět vyhřívací hříbky, kde si ohřejeme teda proudící vzduch na teplotu zhruba 60-70 stupňů a zároveň ohříváme leptací nádrž a urychlujeme tím reakci leptání. My bychom měli být zaplacený tak, aby od toho zemědělství, aby jsme si vydělali a aby jsme nemuseli se tlačit do nějaké přidružené výroby, protože já si myslím, že to je taková náhražka, že... O sezónním využití přidružené výroby tu nemůže být ani řeč. Těžko si představit babičky z pole, jak usedají k jemným vrtačkám či k práci v temné komoře. Takže zůstává vše při starém. Ty starší a staré jdou na pole, ty mladé ke strojům. Ať je léto nebo mráz. Do plný automatizace nám toho moc neschází, ale než jsme ji dali do dochodu a než jsme teda všechno získali, tak to dalo velice moc práce. Něco nám teda vyrobili různé organizace, převážnou část jsme si museli vyrobit sami. Kdysi v dávných dobách měli kamenolom, kdysi v dávných dobách byli progresivní. Kamenolom jako přidružená výroba vynášel, snad právě proto jim byl odebrán. Jednak to byl teda můj životní sen, dostat se teda k elektronice, dostal jsem se pouze k plošným spojům, že nejsem profesionál, jsem amatér, radioamatér. No a jsem celkem spokojený, protože jsem dělal jinou práci a mám úplně jiný povolání, než zabývat se profesionální elektronikou. Podívejte se, ve městě to je hlavně, to jsou asi hlavně velké podniky, které teda mají velký počet stupňů řízení. A mluvili jsme o osobních zájmech a v podstatě dá se říct, že je tu daleko větší možnost, že právě na některém z těchto stupňů řízení se tento negativní osobní zájem projeví. Dnes spousta lidí váhá. Ve hře jsou totiž i jejich zájmy. Budislavské to však neodradilo. Nevlastní plně automatickou linku, která by odpovídala bouřlivému rozmachu vědecko-technického pokroku, ale mají 1 milion korun zisku, byť z výroby na koleni. Onen milion korun představuje pro družstvo stejně velký zisk, jaký vyprodukuje zemědělská výroba za celý rok. Pro družstvo je to bez pochyby krok vpřed. Tam, kde jsou peníze, je i radostná sklizeň, i nové kravíny. Peníze plodí zase jen peníze. Rekonstrukce kravína přijde na 10 milionů korun. Zisk z přidružené výroby je pouhý 1 milion. To, co se hromadilo léta, nelze odstranit za několik měsíců. Natáčeli jsme sice s vědomím družstevníků, ale tak trochu proti jejich vůli. Nechtějí zbytečnou pozornost. Mají své zkušenosti.